Lámete si hlavu nad tím, co vlastně Terminátor v té laborce našel? Pak dávejte pozor, ve videu si to podrobně vysvětlíme. Předchozí díl nám představil synchronní motory, které přeměňují elektrickou energii na energii mechanickou. U generátorů je tomu ale jinak. Vstupem je pro ně mechanická energie, kterou přeměňují na energii elektrickou. Opět jsou to střídavé stroje a někdy jim říkáme alternátory. Z hlediska konstrukce je rozlišujeme na stroje s vyniklými póly a stroje s hladkým rotorem. S ohledem na zaměření videa však bude účelné zůstat právě u tohoto typu stroje. Ten má rotor tvaru válce, přičemž budící vynutí je umístěno v drážkách a vyplňuje přibližně 2/3 obvodu rotoru. Vyrábějí se většinou jako dvoupólové a při frekvenci 50 Hz je proto jejich otáčivá rychlost 3000 otáček za minutu. Rotory mívají s ohledem na vysoké odstředivé síly malý průměr a velkou osovou délku. Budící vynutí se stejně jako u motorů napájí stejnosměrným proudem. Rotor se tedy může konstruovat jako masivní. Není to však pravidlem a někdy, hlavně z technologických důvodů, se dělají i rotory listinné. Stator, v tomto případě kotva, musí být listinný vždy. Ale to nás nepřekvapí, je přeci protékán střídavým proudem. A teď k principu. Otáčí-li hnací stroj, například turbína, nabuzeným rotorem, indukují se ve vynutí kotvy střídavá napětí, vzájemně posunutá v čase o elektrický úhel 120 stupňů. Jo, bavíme se o třífázovém generátoru, proto právě toto číslo. Napětí je tím vyšší, čím silnější je pole rotoru, čím vyšší je rychlost otáčení a čím větší má stroj osovou délku. Připojíme-li nyní ke svorkám statoru symetrickou zátěž, začne vynutím procházet střídavý proud. Ten vytvoří vlastní točivé magnetické pole, které má v ustáleném stavu vůči rotorovému poli stejnou rychlost. Obě pole proto na sebe působí podobně jako dva permanentní magnety. Se zátěží se sice osa rotoru vychýlí vůči ose statorového pole o určitý zátěžný úhel beta, jeho rychlost se ale nezmění. To vše už ale dávno víme a pokud nechceme zbytečně rajtovat na vyčerpaném koni, budeme se muset do problému ponořit trochu hlouběji. Začněme magnetickým polem, generovaným samotným rotorem. V ideálním případě bychom ve vzduchové mezeře viděli následující křivku magnetického napětí. Ano, vím, je to dost zjednodušené. Zuby rotoru by nám ve skutečnosti vykouzlily úhledné schodiště, které ale naši poznávačku dost znepříjemňují. Proto se tváříme, že tam nejsou a je vynutí nahrazené lineární proudovou vrstvou. Také díky tomu můžeme zůstat u původní, idealizované představy rotorového magnetického napětí. Ta křivka rozhodně není žádná krasovice a bude proto účelné počítat jen se základní harmonickou. Pomocí Fourierovy transformace se pak snadno dopracujeme k tomuto vztahu. A to nás dostává k tomu podstatnému, totiž že ačkoliv rotor napájíme stejnosměrným proudem, můžeme na jeho magnetický tok nahlížet jako na rotující fázor. Konec konců i průběh magnetické indukce ve vzduchové mezeře můžeme s trochou představivosti a přimhouřenými zraky považovat za sinusový. Takže provedeme malou úpravu geometrie, která nám umožní matematicky popsat chování stroje relativně jednoduchým způsobem. Nejprve se ale domluvíme na výchozích předpokladech a ty jsou následující. Budeme uvažovat ideální vlastnosti magnetického obvodu s nekonečně velkou relativní permeabilitou a dokonalou symetrií všech fází statoru. Jejich vlastní indukčnosti pak mají stejnou velikost a protože předpokládáme symetrickou konstrukci stroje, musí být stejně velké i jejich vzájemné indukčnosti. Prostorové natočení rotoru je vyjádřeno úhlem θ a až na příslušné fázové posuvy jej můžeme brát jako společný pro všechny statorové fáze. Z pohledu fáze A pak měříme nejvyšší vzájemnou indukčnost mezi statorem a rotorem právě v bodě nulového úhlu θ. Označíme ji jako velikost mf. Nejnižší hodnotu pak dostaneme pro 90 stupňů. Chceme-li tedy určit vzájemnou indukčnost pro libovolný úhel θ, stačí dosadit do tohoto vztahu. Fáze B a C jsou vůči fázi A pootočeny o 120 stupňů, proto můžeme rovnou psát následující dvě rovnice. Tady máme hotovo a můžeme se přesunout na spřažené toky. Vyjít můžeme z notoricky známé básničky psí rovná se L krát I. Téhle párty se ale účastní více než jedno vynutí a musíme proto sečíst příspěvky od každého z nich. Například pro fázi A dostáváme následující vztah. Nutno zdůraznit, že LAA je indukčnost vlastní příslušející fázi A. LAB, LAC a LAF jsou pak indukčnosti vzájemné. Vždy ale uvažujeme magnetickou vazbu mezi ostatními fázemi a fází A.
Podobným způsobem se dopracujeme i k ostatním spřeženým tokům, tedy fáze B, C a budícího vynutí F. Již v úvodu jsme předpokládali symetrický stroj, takže pokud bychom si teď problém nezjednodušili pouze na jednu vybranou fázi, jako bychom se stříleli do vlastní nohy. A to nechceme. Takže odtud dál už se staráme jen o fázi A. Nebo B? Ne, fáze A mi zní dobře. Dobrá, zbyla nám tu tato relativně komplikovaná rovnice. Vystupují zde indukčnosti ostatních vynutí a také jejich proudy. Nevím jak vám, ale mně osobně se toto moc nelíbí. Chtěli jsme si to přece zjednodušit, nikoli komplikovat. No, využít můžeme našeho oblíbeného heku ve formě symetrie. Indukčnosti jednotlivých fází jsou shodné a díky rovnoměrnému rozložení vynutí můžeme vzájemné indukčnosti LAB a LAC přepočítat na vlastní indukčnost fáze A. Ještě než se na to vrhneme, vzpomeňme si na video o transformátorech, kde jsme si v rámci povídání o náhradním schématu vysvětlili přítomnost rozptylových magnetických polí. A ani tady se jim nevyhneme, proto si pomyslně indukčnost fáze A rozdělíme na dvě části. Tu hlavní značíme LAA0, rozptylovou pak LAA sigma. Hlavní tok, na rozdíl od toho rozptylového, se uzavírá více vynutími, proto se na vzájemné indukčnosti podílí právě indukčnost hlavní. S prostorovým rozložením statorového vynutí po 120 stupních tak snadno získáme indukčnosti LAB a LAC přepočítané na vlastní indukčnost fáze A. Indukčnost LAF prozatím necháme být, ale jak za chvíli uvidíme, problémy nám to rozhodně nepřinese. Přepočítané indukčnosti teď zpětně dosadíme do původní rovnice a jednoduchou úpravou dospějeme k přehlednějšímu zápisu. Stále nám ale překáží proudy IB a IC a vypořádat se s nimi můžeme elegantním trikem, konkrétně prvním Kirchhoffovým zákonem. Pokud je součet kotevních proudů nulový, pak také platí, že proud IA je dán záporně braným součtem zbylých proudů. Po dosazení dostaneme výsledný spřažený magnetický tok z fází A v této podobě. Pokračovat budeme s workovým napětím. To se skládá z úbytku na sériovém odporu a indukovaného napětí. Použít můžeme tuto obecnou rovnici. Pro dosazení už jen stačí provést derivaci spřaženého magnetického toku. Výsledkem je rovnice, jejíž první člen reprezentuje úbytek napětí na sériovém odporu. Druhý člen značí transformační indukované napětí, kterému taky někdy říkáme napětí reakce kotvy. Třetí člen je také transformační napětí, ale díky tomu, že je způsoben rozptylovou indukčností, má podobný význam jako člen první. Poslední člen je potom závislý na úhlu natočení rotoru a jedná se tedy o pohybové indukované napětí. Úhel θ0 odpovídá výchozímu natočení rotoru a může to být libovolné číslo. Měříme ho vůči ose D, ve které mimo to také působí budící tok. Indukované napětí je dáno derivací tohoto toku, takže směřuje do osy Q. Je proto na místě provést přeznačení, kde zavedeme nový úhel beta. Ano, jde o zátěžní úhel beta, který známe z předchozího videa a získáme ho součtem úhlu θ0 s posuvem π půl. Tento trik nám navíc umožnil s indukovaným napětím nakládat jako s fázorem, což je důležité zejména ve chvíli, kdy chceme pro analýzu využít symbolicko-komplexní metody. Aby to vůbec bylo možné, musíme navíc předpokládat ustálený stav, tedy konstantní otáčky. Návazně na to můžeme celou rovnici přepsat do následující podoby. Tak, teď už jen stačí pozvat pana Kirchhoffa, aby nám svým druhým zákonem pomohl zkonstruovat náhradní schéma. No vida, nic těžkého na tom není. V náhradním schématu vidíme celkem tři napětí. UIF je napětí indukované rotorovým tokem ve stavu na prázdno. Měříme jej tedy ve chvíli, kdy ke svorkám není připojena zátěž. Napětí UI je pak vnitřní indukované napětí a je výsledkem interakce rotorového a statorového toku při zátěži. Statorem proto musí procházet proud. A konečně UA je svorkové napětí, ke kterému máme kdykoliv přístup měřením. Reaktanci reakci kotvy a rozptylovou reaktanci většinou souhrnně označujeme jako synchronní reaktanci XD, která ve spojení s odporem RA dává dohromady synchronní impedanci ZD. Neuděláme velkou chybu, když navíc zanedbáme odpor RA, čímž nám ve schématu zůstane jenom XD. Toto zjednodušení nám za odměnu prozrazuje skladbu kotevního proudu. Vidíme, že je tvořen dvěma komponentami. Magnetizačním proudem, který je kolmý na svorkové napětí, a proudem na krátko, kolmým na UIF. Magnetizační proud je odebírán ze zdroje, například sítě, pokud stroj není buzen. Naopak, proud na krátko strojem protéká ve chvíli, kdy jsou jeho svorky kovově spojeny. Charakteristika stroje na krátko je přibližně lineární,
Proto nás nepřekvapí přímá úměrnost mezi proudem IK a proudem budícím. OK, pro konstrukci kružnicového diagramu máme vše podstatné, tak se do toho bez zbytečných kudrnek pustme. No co koukáte, kružnicový nebo chcete-li fázorový diagram je pro nás něco jako hůlka pro Harryho Pottera. Ne, že bychom jej lámali a házeli z mostu, ale můžeme si ho pomocí snadno odvodit různé provozní charakteristiky stroje. Nejprve nakreslíme osy, a ne, není to špatně, jen nám tato orientace vyhovuje. Dále si zvolíme výchozí polohu svorkového napětí. Líbí se mi to takto, ale samozřejmě možné to nakreslit i jinak. Bavíme se o generátoru, takže tomu také musí odpovídat charakter proudu IA. Řekněme, že stroj bude dodávat činný i jalový výkon, takže proud musí směřovat někam do třetího kvadrantu. A třeba sem. Dál budeme pokračovat úbytkem napětí na odporu RA. Jeho vektor ukazuje stejným směrem jako proud IA a můžeme jej klidně posadit na špičku napětí UA. Úbytek napětí na synchronní reaktanci předbíhá proud IA o 90 stupňů, takže to vypadá nějak takto. No a celou smyčku nakonec uzavřeme indukovaným napětím UIF. Vnitřní indukované napětí bude pravděpodobně zde. Nyní si do kružnicového diagramu můžeme zanést také osy D a Q. Jen pro úplnost si ještě zakreslíme zbylé dva proudy, tedy IMI, který je v případě plného náhradního schématu kolmý na vnitřní indukované napětí, nikoliv to svorkové. A jako poslední máme proud IK, který nám celý trojúhelník dokonale uzavírá. Z praktických důvodů však většinou zanedbáváme sériový odpor kotvy, což nám umožní získat výrazně přehlednější model s relativně nízkou chybou. Výsledek pak vypadá takto. Jo, málem bychom zapomněli na zátěžný úhel beta. Ten je svírán vektory UA a UIF, případně IMI a IK. K čemu nám fázorový diagram slouží a jak se s ním zachází, to si ukážeme příště. Teď jen krátká ukázka, jak by to vypadalo v případě motorického režimu. Nechávám to bez komentáře a doufám, že se nad tím alespoň trochu zamyslíte. No vida, video je u konce a mě zbývá už jen se s vámi rozloučit a těšit se na další pokračování.